A tak zase přiblížila teda ta tradice, kterou musíme vykrat, doufám, že i pak ji budete udržovat dál. Ta tradice se jmenuje Pohár hořkosti. A vy jako třída, jako dobrý kolektiv, když tady po nás přeberete to vedení školy, a doufám, že velmi zodpovědně, tak byste měli každý se z toho čbánu napít a vypít to dohromady jako třída, až úplně do dna. Takže teďka začneme velice třeba. Na zdraví!